Začátek školního roku se pomalu blíží a s ním i zápisy do nejrůznějších kroužků a zájmových uskupení. Mezi ně patří i ty, které pořádá Městské kulturní středisko v Klatovech. V této reportáži si připomeneme pořad Představují se, který proběhl před prázdninami a ve kterém se prezentovaly právě všechny kroužky působící při Městském kulturním středisku. Dobrý večer, dámy a pánové. Víte, já si myslím, že je opravdu super, že dnes se nám představí jak ti nejmenší, tak i o trochu větší děti. V úvodu se hned představila loutkoherecká skupina Broučci s perníkovou bábou. Co to slyším? Přípravka Mažoretky Modernu. Pak se představili nejmenší tanečníci Zpíváme a tancujeme. Tanza, kuduro a orientální a břišní tance. Twilingové duo Tereza Slabá a Vendula Čubová. Roztleskávačky Modern. Představili se seniori s country skupinou a s country tanci. Twirlingové solo představila Natálie Moravčíková. Společenský tanec s manželou Hájkových nejdříve představil tango a quickstep. Mažoretky Modernu, děti mladší. Se skladbou Glorious. Orientální a břišní tance, tanec se Saidy Holemi. Country skupina Tennessee. Mažoretky Modern, děti starší, se skladbou Sarabanda. Rytmické taneční solo předvedla Michaela Lávičková. Breakdance a ukázky tanečního breakdanceu. Společenský tanec manželů Hájkových předvedl společnou skladbu s názvem Je to Havaj. Představili se Modern Baby jako roztleskávačky. Juniorky Mažoretky Modernu se skladbou Harem. Darin Knur, tanec s hedvábnými vějíři a opět orientální a břišní tance. Závěr patřil opět společenskému tanci manželům Hájkovým. Předvedená byla samba a čača. No a závěr patřil všem vedoucím a všem také byly předány dárky a závěrečné poděkování ředitelky Městského kulturního střediska inženýrky Věry Šmídové.